Tak, dobrý den, nebo spíš dobrý večer. Já vás vítám u dnešního webináře nebo videokurzu na téma, jak na potíže se sousedy. Webinář by měl trvat asi přibližně půl hodiny, záleží, jak to budeme stíhat, může se teda protáhnout. Tak, každopádně v průběhu toho webináře můžete klást dotazy. Já ještě tady uvidím, jestli na některé z nich stihnu odpovědět teď, anebo případně potom po skončení toho webináře odpovím určitě na všechny. A taky úplně na konci toho webináře bude ještě tak i e-mailová adresa, kam ty dotazy můžete směřovat, kdyby vás napadly kdykoliv po skončení toho webináře. Tak co se týče naší organizace, tak tady mi dovolte takové malé promo, takže tady vidíte na stránkách, že se zabýváme testováním produktů, ale i ochranou spotřebitelů. Máte tady kontakt na naši spotřebitelskou poradnu. Ta vyřídí každý rok 10 000 dotazů ročně a můžete tedy volat jak na tu linku, tak tedy psát tady na ten uvedený kontakt. Stejně tak vám doporučuji naše stránky, kde najdete spoustu článků, spoustu publikací, praktických brožur s informacemi nejen o testech, ale právě i o spotřebitelském právu. Tak, úplně takhle se tady podíváme už na ten samotný program toho videokurzu. Máme tady rozdělené na body. A jako tady úplně první, tady máme kapitolku, která se týká toho, čím se vlastně to sousedské právo nebo ty sousedské vztahy řídí, tak úplný základ najdeme v Listině základních práv a svobod, kde tedy se stanoví, že vlastnictví přináší tomu vlastníkovi nejen práva, ale je tam doslova napsáno, že vlastnictví zavazuje, takže sebou přináší i nějaké povinnosti a nesmí vést k šikaně. Takže to je taková obecná myšlenka, která je právě důležitá pro ta sousedská práva, protože tam se hledají ty hranice mezi tím jedním právem toho souseda užívat ten pozemek a na druhou stranu tím užíváním nezasahovat zase do práv toho druhého souseda. Pak je tady občanský zákoník, to je kolem paragrafu 1013, ale i jinde. Tam jsou upravená docela kauzuisticky, docela jsou tam konkrétní příklady toho, na co ty sousedé, zvláště se to týká tedy rodinných domů, mají právo, nebo jak tedy řešit ty případné spory, případně vůbec předcházet a vůbec nevznikaly. Takže jsou tam takové ty různé ustanovení, jestli tedy ten soused má právo si sesbírat jabka z pozemku souseda, když mu tam spadnou, kdy má ořezávat větve, co dělat, když se zaběhnou zvířata. Vždycky se uvádí jako kuriozita, jak je to třeba se zalítlými včelami, že když obsadí na pozemku souseda jeho prázdný úl, tak už vlastně patří potom tomu sousedovi, takže opravdu je tam toho celá řada. Pak tady máme stavební předpisy, tam jsou zase stanoveny vůbec vzdálenosti, jak daleko od sebe můžou být ty nemovitosti. Vůbec celkově stavební předpisy upravují stavební řízení, takže ty námitky těch sousedů, kteří mají tedy právo na to se vyjadřovat, s čím souhlasí, s čím nesouhlasí. Pak jsou to předpisy na ochranu životního prostředí, kdy zase jsou tady různé případy, kdy třeba někdo pálí listí, tak může se to dotýkat předpisů na ochranu životního prostředí a těch souvisí s těmi sousedskými spory, že někdo třeba pálí to listí. Pak tady máme hygienické hlukové limity, ty zase taky najdeme ve zvláštním zákoně. A je tady pár teček, protože to opravdu může být i třeba v různých předpisech, už potom dalších, třeba já nevím, teď mi napadají různé řády chráněných krajinných oblastí, kde můžou být nějaké stanovené limity pro to chování. Pak jsou to místní právní předpisy, to jsou tady typicky vyhlášky obcí, které třeba stanoví,
kdy může soused nebo vůbec člověk sekat trávu, jestli třeba to není náhodou zakázáno v sobotu nebo v neděli, aby teda lidé měli právo na ten nerušený odpočinek. Pak ale také tady máme tržní řády. Tržní řády třeba typicky upravují provoz restaurací, provozní dobu restauračních zahrádek, kdy třeba může být i zasaženo tím tržním řádem do toho nočního klidu, protože to asi všichni víte, že noční klid tedy trvá od 22. hodiny do 6. hodiny. No a pak jsou to domovní řády. S těmi domovními řády, to my vždycky uvádíme ve všech našich publikacích, že tam je to trošku problematické, protože se vedou diskuze, jestli domovní řád je vůbec závazný. A pak se ještě vede, jestli je vůbec závazný pro nájemce, diskuze. A třeba v tom domovním řádu to může být stanovený i odchylně, ten noční klid. Může být stanoven třeba tak, že po 6. hodině nebo po 8. hodině večerní už třeba nesmí nikdo hrát na hudební nástroj, aby právě nerušil ty sousedy, kteří se vrátí unavení z práce domů. Takže skutečně tady vidíte, že těch věcí, z kterých to sousedské právo vychází, tak je celá řada. Tak, takovým jako takovým pojmem, který s tím sousedským právem se běžně spojuje, je termín imise. A ty jsou definovány v paragrafu 1013 občanského zákoníku, kde je uvedeno, že soused se má vlastně zdržet všeho, čím by ohrožoval nebo nadmíru přiměřenou místním poměrům obtěžoval, případně, že by podstatným způsobem zabránil užívání pozemku toho souseda, tak musí zabránit tomu, aby z jeho pozemku na pozemek toho sousedu pronikaly odpad, voda, kouř, prach, plyn, pach, světlo, stín, hluk, otřesy a jiné podobné účinky, plus je tam ještě speciálně upraveno právě to vnikání zvířat, které se tak považuje za tu imisi. No, tady i podle obrázku vidíte nějaké příklady z praxe, že tady právě pán asi ruší toho souseda tím sykáním, nicméně vypadá to, že soused spí, že mu to nějak nevadí, takže to je asi v pořádku. Ale tady s letní sezónou se nám tady právě množí ty dotazy třeba na grilování. Takže typicky grilování může být považováno za tu imisi a tam se pak právě zkoumají ta kritéria těch místních poměrů. Jestli jsou tedy porušeny, tak je to nepřípustné. Není tady uvedeno, jak je tady v tom výčtu, tak není třeba uvedena taková zajímavá imise, a to je obtěžování pohledem. Tak my se k ní ještě určitě dostaneme, pokud teda na ní nebude nějaký dotaz, to uvidíme. O hluku jsem zmínila při tom předcházejícím slajdu, to je taky věc, na kterou si řada spotřebitelů stěžuje. Takže ještě se k ním vrátíme a probereme podrobněji ty jednotlivé případy. I my se dělíme na přímé, ty jsou zakázány vždy, a to jsou právě imise, které ten vlastník toho pozemku, ten soused, činí vlastně úmyslně, jo? Nebo má tam nějaký podíl. Není to jenom na rozdíl od těch nepřímých imisí, to není jenom nějaký doprovodný jev. Takže když to uvedu na příkladu, tak přímou imisí by bylo, kdyby soused dešťovou vodu ze své střechy z okapem sváděl na pozemek toho druhého souseda na schvál. Prostě ať mu to tam neteče, ať mu to nepodmáčí půdu, ale to podmáčí půdu toho dalšího souseda. Nebo by třeba nosil nějakým způsobem odpad třeba k tomu, zase k tomu sousedovi, že by tam šel nějaký odpad, nebo sváděl tam kanalizaci, cokoliv. A ta nepřímá imise, ta je zakázána, takže ty jsou zakázány vždy, protože se jedná opravdu o tu úmyslnou činnost. Když to nepřímé imise, to je nějaký ten doprovodný jev, takže vy, když grillujete,
Tak pokud to vyložení není, že toho souseda vykuřujete, že tedy zapálíte něco tam u jeho plotu na schvál a máte radost z toho, jak toho souseda to obtěžuje, ale pokud opravdu jenom grillujete a při grillování vzniká logicky ten zápach anebo ten kouř, tak je zakázaná jenom právě v případě, že je překročená ta míra přiměřená místním poměrům, a nebo jde o podstatné omezení užívání toho pozemku, té nemovitosti, že ten soused prostě nemůže tu nemovitost dost dobře užívat. Ta míra přiměřená poměrům, to je takový poměr, to je takový právnický neurčitý termín, který se samozřejmě musí vyložit. A vykládá se jednak podle daného typu zástavby, takže jiná je míra přiměřená poměrům ve městě, v panelovém domě, kde asi to grilování na balkoně úplně jako přípustné nebude, nebo nebude to běžné, to jsou ty přiměřené poměry, místní poměry, a jiná bude třeba zase na vesnici. Ale tady ještě pozor, tady ještě je třeba zmínit, že ta míra přiměřená místním poměrům nezávisí jenom na druhu té výstavby, ale závisí i na době, v které mění se v čase, závisí na té době, v které se teďka pohybujeme. Takže ono jako je klidně možné, že když budete v nějakém domě, kde každý má terasu, a na té terase si pěstuje rajčata, nevím co všechno, květiny tam má a má to tam opravdu, má tam třeba výřivku, má tam i ten grill a opravdu, když to tam má většina, tak a většina grilluje, tak se dá říci, že ta míra přiměřená poměrům potom není překročena, když tam někdo takhle grilluje, ale že by grilloval extrémně víc než ty ostatní, nebo že by opravdu ten zápach byl výrazně byl prostě výraznější, nebo ten kouř prostě větší než od těch ostatních sousedů. Takže jenom tohle je třeba si uvědomit, jiným příkladem může být třeba chov slepic. Zase, protože i ten hluk může obtěžovat kokrání toho kohouta, zase si můžeme říct, že na vesnici je to celkem normální, že tam prostě pár těch kohoutů zakokrhá. V panelovém domě by to asi normální nebylo. No ale zase se může stát, že na té vesnici se ty poměry změnily, že jsou tam lidé, kteří už nechovají zvířata a tím pádem je tam třeba ten kohout jenom jeden a tam už by ten soused byl úspěšný, když by si stěžoval nebo podal potom soudní žalobu, o které se budeme bavit později, a chtěl zabránit tomu sousedovi, aby tedy tam ten kohout kokrhal. Tak, to, doufám, že to je jasné. Kdyby nebylo, tak určitě se dostaneme k tomu během těch dotazů. Určitě se ptejte. Pak tady mám ještě jeden bod, jedno rozlišení, jeden druh těch emisí. A to jsou privilegované, takzvané privilegované nebo úřední emise. A to je situace, to je třeba povolení nějakého závodu, nebo to může být třeba i povolení školky. Kdyby se s tím, že tam opravdu evidentně dochází k té míře přiměřených, překročení té míry přiměřené poměrů dochází, tak vy se s tím musíte smířit, protože je tam úřední povolení. Nemusíte se s tím smířit leda v případě, kdy to úřední povolení je překročené. A to potom musíte zkoumat to příslušné oprávnění k té činnosti, které bylo vydané. Na druhou stranu, i když teda máte povinnost se s tím smířit, tak můžete požadovat nějakou náhradu škody za nějakou újmu. Ta újma, dneska víme, že újma není jen materiální, újma může být nějaká na zdraví, nějaká fyzická, psychická. A navíc ještě, kdyby třeba vedle vašeho pozemku, vedle vašeho rodinného domu, někdo zřídil tady tu pilu, tím pádem tam byl vyšší hluk, tak byste mohli požádat i o kompenzaci za sníženou cenu toho pozemku. Takže jenom to je tolik k těm privilegovaným emisím. Tak a už tady mám nějaké dotazy, takže se na ně podívám. Dobrý den, může být zahrnuto do emisí i kouření. Myslím tím pode mnou kouří v bytě a na balkóně soused asi. Táhne se to logicky přes okna a stoupačky ke mně. Dá se s tím něco dělat? Tak to kouření, to je jeden z největších problémů. Samozřejmě i my se to je. Když se vrátíme, tak odpad, voda, kouř, takže by to patřilo mezi ten kouř. Případně asi byl ten pach. Tak to samozřejmě emisí je a zase záleží na tu míru přiměřenou poměrům. Společnost v současné době kouření
toleruje, kouření není zakázaná činnost, takže jde o tu míru přiměřenou sousedu, přiměřenou poměrům a právě mi tam skočili ty sousedi. Jde o to, jak moc se tam kouří v tom domě, když to takhle řeknu. Asi když si někdo vyjde na balkon, tak dá si jednu cigaretu, tak asi je to v pořádku. Druhá věc je, jestli kouří několik hodin denně, jestli kvůli tomu nemůžete třeba vůbec otevřít okno ani větrat. Tam jde o to podstatné omezení užívání nemovitosti, že vám to tedy podstatně stěžuje to užívání té vaší nemovitosti, což tady paní, když píše, že se to táhne přes okna stoupačky ke mně, tak je otázka, jestli to má v bytě, jestli opravdu to tam cítí neustále. Tady jenom pozor třeba na to, že není argumentem pro ty imise, tedy pro nějakou stížnost pro soudní žalobu, to, kdyby třeba v tom domě, v tom bytě, kterému to vadí, ten soused měl třeba malé dítě, takže by argumentoval tím, může to zkusit samozřejmě lidsky, ale právně u soudu by s tím neuspěl, kdyby řekl, že já mám malé dítě a jsem tedy ten zvláštní případ, nebo u mě zvláště důležité, aby mě někdo nekouřil pod okny, protože jako to dítě to ohrožuje, protože tam se neskoumají individuální vlastnosti toho souseda, že jemu to zrovna vadí víc, než by to vadilo nějakému jinému sousedovi, ale ta míra přiměřená poměrům se zkoumá objektivně. My se k tomu ještě dostaneme tam potom ještě dál a znovu to zopakuju nějakého jiného příkladu. A v takovém případě by ale třeba šlo uvažovat o nějakou žalobu, že to je v rozporu proti dobrým mravům, že tam mám to dítě, nebo nějaká žaloba, kdybyste argumentovali ochranou zdraví. Takže tady takhle na to nedokážu úplně odpovědět, jak by to tady v tom případě bylo, ale paní se tady ptá, jestli s tím něco dá dělat, tak zase bude to teda na dalším slajdu, ale jelikož je to v domě, tak ona by to měla řešit, tak záleží, jestli vlastník nebo družstevník, anebo je pro nájemce. Jestli je nájemce, tak by to měla řešit s pronajímatelem nejdřív, asi to je taky nejjednodušší, nechat to na tom pronajímateli, aby to řešil on, a jestliže to nevyřeší pronajímatel, tak to řešit sama přes společenství vlastníků jednotek nebo přes to družstvo, protože oni mají povinnost zajistit pořádek v domě, případně se potom domáhat u soudu té ochrany. Ale samozřejmě úplně první, co by mělo být, tak zkusit se s tím sousedem domluvit, ať už tedy na začátku asi po dobrém, a pak třeba i uvést tady ten paragraf předchozí, ještě se na něj vrátím, 1013, či tedy jeho povinností zdržet se tady toho jednání, že to je nadmíru přiměřenou poměrům a že tu paní podstatně omezuje užívání toho bytu, protože tam má prostě neustále v tom bytě ten kouř, neustále cítí ten kouř. Tak, další otázka. Soused podniká na svém pozemku, který sousedí hned s naším domem, si vybudoval venkovní posezení, ani by se nás zeptal na souhlas. Měl se nás zeptat, zda mu povolíme posezení nebo ne? Tak to nevím, jestli, protože podnikání takhle nemůžete zakázat ani na vlastním jako pozemku plně. Tam je otázka, co dělá za činnost, jestli k tomu potřebuje to oprávnění nebo ne. A posezení, tak takhle jenom tady z těch obecných informací, tam mi připadá, že samozřejmě posezení na pozemku mít může. Leda, že by tam možná naráží paní na tu imisi obtěžování pohledem, že by tam teoreticky mohl sledovat ty sousedy. A zase jde tady víc nějakého rozumového hlediska, nějakého selského rozumu z té přiměřené místní poměru, takhle můžeme ji určit. Jestli tedy mám právo, když mám zahrnout tam posezení, no tak většinou ano, že jo. Ale taky jsme měli případ, kdy třeba pán se bránil vybudování ve stavebním řízení a tak se bránil tomu, aby jeho soused si vybudoval terasu, na které měl právě posezení, s tím, že argumentoval, že z té terasy bude vidět zase naopak na jeho terasu, respektive to bylo jinak, to se domluvám, to bylo okna. Takhle, on bránil oknu, že on má sám terasu a že z toho okna, z té přístavby, by mohlo vidět oknem na tu terasu, kde on snídá. Tam tedy potom neuspěl tedy s tou žalobou, protože to obtěžování pohledem je velmi jenom výjimečně
soudy dají za pravdu těm, kteří si stěžují, protože většinou se to bere tak, že když vám, že to vychází, že to je prostě normální, že když bydlíte v zástavbě, tak si vidíte více či méně do oken, pokud jsou tedy dodrženy ty stavební předpisy, ty vstupy, a že pokud to někomu vadí, že není vidět, tak si má pořídit žaluzie nebo vyšší plot, nebo si ten plot něčím zadělat nějakou folií, nebo si tam vysadit stromy. Takže to jenom tak asi k tomu dotazu. Tak, tady teda jsem přeskočila, protože prostor pro vaše dotazy měl být teď, tak jestli není žádný, tak se posuneme dál. Tak, žádný dotaz zatím nevidím. Tak, no a už to tady bylo zmíněno. Tak na koho se obrátit, když máte tady ten problém se sousedem, když vás obtěžuje nějakými těmi emisemi, nějakým hlukem, prachem, kouřem, cigaretami? Tak jednak, tedy pokud se nájem se pak na toho pronajímatele, protože ten tedy má také zajistit podle svých povinností ze zákona nerušený nájem bytu, takže na něj, a on potom by měl kontaktovat právě, jestli to je bytový dům, tak orgány SV nebo družstvo. To může potom třeba i ukládat pokutu, jestliže tam není dům, jestliže ty pokuty jsou nějakým způsobem upraveny, ať už v domovním řádu nebo ve stanovách, ale je tam otázka, jestli ty pokuty jsou vůbec vymahatelné soudně, a tedy jestli vůbec může požadovat. SVJčko nebo družstvo potom vlastníkovi, potom rušiteli. Stejně tak, jako je to s tou závazností domovního řádu, jestli vůbec lze ten domovní řád vymáhat. Pak teda podle povahy těch imisí se obracíte na úřad příslušný, takže jestliže tam jsou překročeny třeba hlukové limity, máte podezření, že to je opravdu nadmíru dokonce zdraví, že to poškozuje, tak tam hygienu kontaktovat krajskou, která může přijít a změřit ty hlukové limity. Nebo když je to právě třeba to pálení té trávy, nebo nějakým způsobem tam dochází k možnému, nebo tam se domníváte, že by mohlo dojít k nějakému narušení životního prostředí, nějakému zásahu, tak je to potom Česká inspekce životního prostředí třeba. No, vždycky máte možnost obrátit se na soud. Tam je speciální žaloba na zdržení se těch imisí, to si probereme později. Mezi ty úřady tam by patřila i policie. Zase policie se typicky volá kvůli rušení nočního klidu, nebo to může být obecní úřad, nebo to může být třeba, když je porušována ta vyhláška o tom sekání, nebo to může být, kde by to ještě teď, obecní úřad jsem zmínila, policii jsem zmínila, hygienu, tak asi teď nevím, tak se snad tomu dostaneme později k nějakému dalšímu příkladu. Tak, takže těch možností je celá řada a nyní tady teda zmínila tady ta první, že byste se měli samozřejmě pokusit po dobrém domluvit s tím sousedem, protože tam je to otázka i diplomacie, ty sousedské vztahy, a tam potom samozřejmě může dojít k tomu, že ten soused se vám bude mstít a že potom si ty sousedé, to jsou ty letité spory, stěžují na úplně všechno navzájem a je to vlastně kontraproduktivní a v takovém případě potom snad jedinou radou někdy extrémně, aby se ten člověk odstěhoval. Takže opravdu snažit se nejdřív po dobrém. Tak. Tak, máme tady další dotaz. Soused pálí v kamnech cokoliv, co tam kdo doveze, vyhozené staré okna, natřená prkna barvou, prostě kdo co doma vyhazuje, vůbec nemůže mít otevřené večer okna, jaký je to smrad a kouř dělá to večer, až se sepní. Tak určitě, tam by to ještě navíc bylo i porušení právě nějakých těch předpisů, co se týče té ochrany toho životního prostředí, tak tam já bych si asi stěžovala na tom obecním úřadě a to s tím sousedem se pokusí nějak vyřešit prvotně. Tak, prach při rekonstrukci zase. Prach rekonstrukce, to je velmi taky častý dotaz. Co je normální a co normální není. Tak určitě prach by mohl patřit mezi imise a byl by zase zakázán, pokud by to překračovalo místní nebo míru přiměřenou místním poměrům, tam by se to bralo asi zase
objektivně zase by se bralo to, kolik prachu, co je normální, kolik prachu z rekonstrukce ještě normální, co normální už není. Určitě by samozřejmě měl ten soused po sobě uklidit to, co tam spadá, to, co je třeba na chodbě nebo před dveřmi toho souseda. Dokonce, když už jsme tady u toho, zase možná to bude později, ale když tak si to zopakujeme v nějakém slajdu, dokonce v souvislosti s těmi rekonstrukcemi, které provádí soused, tak nájemce by mohl chtít potom pronajímateli náhradu škody, i když ten pronajímatel, což by byla slova známa asi tady v tomhle případě, což ten pronajímatel vlastně za to nemůže, že se tam provádí v sousedním bytě rekonstrukce, ale on by to potom musel potom regresivně takzvaně požadovat potom sousedovi, aby mu to proplatil, to, co se vám proplatil třeba tomu nájemci. Takže říkám, je to spíš taková hypotetická možnost, ale je dobré o ní vědět. Minimálně by to mohl být argument pro toho pronajímatele, že by se obrátil na toho souseda a řekl mu, ať si něco udělá, že jinak bude muset dát tomu nájemci slevu a tu slevu potom bude chtít proplatit od toho souseda. Takže možná i takhle by to šlo použít. A co se týče té délky rekonstrukce, tak zase. Zvlášť v dnešní době, kdy víme, že je problém s řemeslníky, sehnat někoho, že se protahují ty rekonstrukce, že není výjimečné, že rekonstrukce trvá půl roku bytu třeba, tak zase je to otázka, jak by se posuzovala, musel by to posoudit soud. Jestli to je přiměř, jestli ta rekonstrukce je přiměřená místním poměrům, a ta délka, nebo ten hluk, a nebo třeba ten prach. Tak. Další otázku tady máme, je to velmi dneska pestré, to je právě na tom sousedském právu pro nás právníky docela zajímavé, že to, když to řeknu takhle, že těch příkladů je i řada, celá řada. Tak, soused má velké včelstvo. Včely se vymýšlí na celém našem pozemku. To je zajímavé. Máme neustále znečištěná auta, nemohu venku sušit prádlo, ani sedět na terase, vše je znečištěné, dá se s tím něco dělat? No tak to zase bychom mohli říct, že tady taková míra, takhle extrémní, že jich asi těch včel musí být opravdu hodně, že omezují toho vlastníka, toho souseda podstatně v tom omezování té nemovitosti, že tam je překročena nejspíš ta míra přiměřená poměrům, protože to asi opravdu není normální. Takže tam bych řekla, že by tam ten, že by, kdybyste se soudili, takže tam jste úspěšní. Takže jít za tím sousedem a vysvětlit mu to, aby to nějakým způsobem zabezpečil. Jo, k tomu se dostanu potom ještě později, jak to ten soused musí zabezpečit. Tak, pak tady máme. Soused si pořídil kozy, křepelky a králíky, má zvířata na dvoře, který je přímo na hranici pozemku. To znamená přesně 2 metry od našich oken a terasy. Je to sice na vesnici, ale u zvířat neplatí povinný odstup 2 metrů hranic od pozemku. No, tak to se obávám, že teda pokud můžu se ještě na to podívat dodatečně, ale myslím si, že takhle to není. Že tady není, jakože ty zvířata nesmí pronikat na ten váš pozemek. Sousedé nekomunikují, na nic se nás neptali, navíc je těch zvířat opravdu dost na velmi malém dvoru. Tak jestli jich je dost, hodně, jestli to zase překračuje míru přiměřenou místním poměrům, tak to samozřejmě v pořádku není a ten počet těch zvířat by měl být menší, anebo by ten soused měl mít ten dvůr, měl by mít někde jinde, prostě aby nebyli takhle blízko vás. A teď nevím, vadí ten hluk, aha, takže vadí hluk těch koz, jasně. No a tady ještě jedno teda kritérium docela, které se občas zmiňuje, ale jak říkám, tak já s ním ne vždycky souhlasím, protože právě jsem, jak jsem uváděla, ta míra těch přiměřená místních poměrů se mění v čase. Co bylo normální před 20 lety, není normální dneska a obráceně. Ale berou se tam v potaz i ty poměry, do kterých vy se stěhujete, do kterých se ten soused stěhuje. Takže jestli už to tam bylo dříve, už tam takhle někdo ten statek měl tam ta zvířata, tak neříkám, že se s tím musíte úplně smířit, ale taky to hraje roli. Hrává to tomu sousedovi, že tam ta zvířata chová. Nicméně já si pořád myslím, že jestli potom zbytek té vesnice už ta zvířata nechová, už jich tam nemá tolik jako ten soused, vy nejste ty osamělí, kteří zvířata nemají nebo mají jednu, dvě
slepičky, tak že v takovém případě, pokud tady ta situace takhle není, tak v takovém případě byste se mohli bránit s tím, že opravdu je to jediný soused ve vesnici, nebo jsou tam 3 z těch 20, co mají takhle tolik zvířat a že to opravdu není v pořádku. Že to neodpovídá té míře přiměřené místním poměrům. Pes se taky prohání po celém pozemku a štěká. No tak to je stejný problém, to je úplně to stejné. Zase je otázka, jestli pes občas zaštěká, je to normální. A teď jde o to, jestli štěká hodně, jestli štěká nepřetržitě. To bývá problém, že jsme měli spoustu dotazů teďka v covidu, když byli lidé více doma, takže jim vadilo štěkání psa. Tak samozřejmě, pokud ten pejsek štěká nepřetržitě celý den, je mu třeba smutno, tak by to ten člověk, ten soused měl řešit. Ta řešení samozřejmě jsou. Nevím, jestli o tom ty lidé vědí, a to už není úplně právní, ale tak víme, že ten pes jde do jisté míry naučit štěkat. Tak, doufám, že to je všechno srozumitelné, co jsem říkala, kdyby ne, tak se klidně ptejte. A teď už jsme se dostali k té soudní žalobě, takže, jak jsem říkala, jeden z těch způsobů obrany, kterou máte vždycky u těch imisí, je, že bez ohledu na to můžete přeskočit jak tedy to SVJčko, tak to družstvo, tak toho pronajímatele, nemusíte na ten úřad příslušný, ale můžete rovnou podat soudní žalobu. Samozřejmě soudní žaloba sebou nese zaplacení poplatku soudního, případně i nákladů soudního řízení, příklad, které spočívají jak v tom, když vy si vezmete advokáta, nebo si na advokáta vezme protistrana, ten spor se může táhnout. Když prohrajete, zaplatíte nejen ten soudní poplatek, náklady svého advokáta, ale i náklady protistraně, takže rozmyslet se, jestli se do té, navíc může trvat, takže rozmyslet se, jestli do toho sporu vůbec půjdete. Měli byste v takovém případě, abyste byli vůbec úspěšní, mít důkazy o tom závadném chování, že se opakuje nebo trvá nějakou delší dobu, protože ono opravdu by to nemělo být tak, že jeden večer štěkal ten pes, že jeden večer tam byly slyšet ty kozy, nebo jeden večer tam létaly včely, ale mělo by se to opravdu nějak opakovat nebo trvat nějak dlouhodobě. A vy potom máte povinnost formulovat i takzvaný žalobní petit, to znamená přímo napsat, co si přejete, aby ten soused, respektive tak, musíte tam formulovat, co si přejete, aby ten soud tomu žalovanému uložil. A ta žaloba je postavena tak, že vy například nemůžete chtít, proto chci, aby prostě soused, teď se omlouvám za ten trošku morbidní příklad, zastřelil svého psa Alíka, anebo se zbavil kozy Lízy, ale musíte tam vyloženě napsat tak trošku formalisticky, že tedy byly překročeny ty místní poměry do toho odůvodnění, proč dát tam ty důkazy a napsat, že požadujete, aby soud rozhodl tak, že soused ten a ten je povinen se zdržet například pronikání pachu z grilu, který má umístěný u své kůlny. Takže tam nemáte, aby přestal grilovat, aby ten gril prodal, aby ho zničil, ale musí se zdržet pronikání toho kouře. Je to velmi důležité, zdá se to jako banalita, ale pokud by se to formulovali jinak, tak ta žaloba vám bude zamítnuta. Můžu vás teda soudně správně vyzvat k tomu, abyste ten žalobní petit upravili. Ale pozor na to. No, každopádně, když vám ten soud vyhoví, a vyhoví vám tedy opakuju znovu za těch předpokladů, že dojde k tomu, že je to třeba ta imise přímá, která je zakázaná úplně, anebo je to ta imise nepřímá a došlo tam k překročení těch místních poměrů a vy jste podstatně omezeni na užívání toho pozemku nebo té nemovitosti, tak potom tedy vám vyhoví. Když ten soused s tím nic neudělá, to znamená nezajistí třeba, aby tam ty včely k vám nezalétaly v takovém množství, nevychová si toho psa, případně se ho nezbaví, nedá ty kozy někam jinam nebo část z nich prodá, tak vy můžete potom podat návrh na výkon toho rozhodnutí. A to potom spočívá tak, že se ukládají pokuty a těmi pokutami je donucován ten člověk k tomu, aby to splnil. Takže to jenom potom, jak to funguje v praxi. Tak.
Já si asi rovnou vezmu, aspoň se zpestříme nějaký další dotaz. Tady. Dobrý den, jsou někde stanoveny maximální počty slepic a králíků na metr čtvereční a podobně? Tak to se přiznám, že nevím. Asi to bude nějak toho klecového chovu, tam to asi bude, ale jestli jsou to slepičky, které jsou chovají venku, to nevím. Každopádně, kdybychom takový předpis objevili, tak by to mohl být argument. Mohlo by se říct, že navíc to ještě nesplňuje ani nějaké ty limity pro chov těch zvířat a tam bychom se zase mohli dostat k ochraně vůbec zvířat. Tam bychom nemuseli argumentovat nejenom tady těmi místními poměry nebo překročení těch hranic místních poměrů, ale mohli bychom tam potom argumentovat nějakým třeba i týráním zvířat, mě teďka napadá. Tak, jo, a ještě tady upřesnění, sousedi mají kurník z králíkánu na hranici pozemku. Tak to je to zase, co jsme říkali, že tam asi není jako přímo stanoveno, kde to má být. Jedná se o město, plocha k bydlení v rodinných domech, 8 metrů úzké zahrady řadových domů. No, tak zase město. No a jaké město? Může to být malé městečko, kde ty slepice všichni mají. A kde... je to prostě běžné. Jo? Tam jde samozřejmě o to ještě, co jako definujeme ten kurník. Jako definujeme kurník, co je kurník. Jako zase, mohla by to být stavba. Kdyby to byla stavba, tak pak by třeba ty 2 metry blíže být nemusela. Tam jde o to, jak to posuzuje, jak je to velké, jak to posuzuje prostě ten stavební úřad, což takhle nedokážu říct. Takže možná taky obrátit se teda na ten obecní, respektive stavební úřad. Se, jestli náhodou tam nedochází k porušování těch stavebních předpisů. Tak, co dělat se sousedem, který si ve svém rodinném domě zřídil firmu a denně ráno a pak odpoledne ruší? On, zaměstnanci, klid, obytné zóně. No tak jestli už má na druhou stranu zaměstnance, tak by tam měl mít nějaké povolení pro to podnikání. Takže zase jde o to zjistit, na co to povolení, na jakou činnost, na jaký rozsah, jestli to je třeba upraveno i nějak hodinově, tak jak to má. A zase, když tedy nemá to povolení příslušné, tak to potom je možné řešit. Je to tedy potom zakázané, není to přípustné, jestli ale to povolení na to podnikání má a dodržuje ten rozsah, tak tam jsme zase zpátky. O tom, tam jsme zase zpátky u toho, u těch privilegovaných emisí, takže tam, jestli je to v souladu s tím povolením, tak tam je to v pořádku, právo na to má, když nepřekročuje teda to povolení, ale vy zase máte právo na tu kompenzaci za ten hluk. Tam asi bude rušit hluk, takže můžete požádat o kompenzaci. Tak, pak je tady ještě poznámka, že on změnil užívání stavby, že ústní domova nepomohla, takže to potom bude na ten příslušný úřad. Kdo to oprávnění vydal, takže by to třeba mohl být i živnostenský úřad. A ještě mi sprostě nedal, tak tím sprostým nedávkám, tím se tady dostaneme potom ještě později. Tak, když žaloba nebude úspěšná, to je taky důležité si říct, mám tady takovou větičku, negativní účinky nemají původ na nemovitosti souseda. Ten soused je odpovědný jenom za to, co souvisí s tou jeho nemovitostí, co způsobuje tedy, ať už těmi přímými nebo nepřímými emisemi, tu svojí činností. Takže když je nad pozemkem souseda louka a z té louky stéká na ten přes pozemek toho souseda na váš pozemek dešťová voda, tak ten soused za to odpovědný nemá. To se musíte obrátit na toho, kdo vlastní tu louku. Měl by odpovědnost hledat v případě, jak už jsme zmiňovali, že by udělal takové opatření, kterým by tu vodu na ten váš pozemek naspal svedl. Tak tam by potom samozřejmě tu odpovědnost nesl a tam zase by se to řešilo tak, jak jsme si řekli už předtím. Pak nebude úspěšná ta žaloba, pokud se jedná o přirozenou vlastnost toho pozemku. Ten problém je kvůli přirozené vlastnosti pozemku. To je typicky, že byste si stěžovali, že vám stíní dům souseda, který je postavený na kopci. Soused má dům na kopci a vám stíní. No tak s tím nejde nic dělat. Leda, že by zase ten dům
byl třeba postavený tak, že by nedodržel ten výškový limit. Tam by samozřejmě zase se šlo bránit v rámci přestavební úřad, stavebního řízení, přestavební úřad. Pak už jsem zmiňovala, to jsou ty subjektivní kritéria, ta míra přiměřená místním poměrům se zkoumá objektivně, nikoliv nezáleží na subjektivních vlastnostech, to znamená, jak jsem mluvila o tom dítěti, máte doma to dítě, kterému vadí ten kouř víc, takže to nehraje roli. A tady je třeba příklad, který se uvádí, který vychází z judikatury, kdy soused byl alergik na včely, takže jim opravdu vadilo i těch pár včeliček, to nebyl ten případ, na který se tady ptala paní nebo slečna, jak je to s těmi včelami, které tedy se vyměšují na to prádlo, na ten pozemek. Tak tady opravdu tomu člověku vadila třeba jenom jedna ta včelka. A domáhal se tedy toho, aby ten soused ty včely nechoval. No, tak opět ta žaloba by byla neúspěšná. Leda, že by přes ty, myslím, přes ty imise, přes ten zákaz těch imisí, leda, že by tam zase podalo žalobu, stejně jako u toho kouření s tím dítětem, že to je prostě proti dobrým mravům, že tam chová ty včely, protože zrovna tady ten soused je alergik a může tohoto ohrozit na životě. Tak, obtěžování pohledem, to už jsem zmiňovala, že většinou soudy obtěžování pohledem neuznají jako problém, jako důvod, aby tedy sousedovi zakázali, aby se zdržel tedy nějakého chování, z kterého plyne potom to obtěžování pohledem. Ale ono je velmi, on je rozdíl mezi stalkingem. Protože stalking už je vyloženě chování úmyslné a to je potom postižené jako přestupek nebo jako trestný čin podle té míry. Když opravdu někdo si vyseká ve svém živém plotě, to byl taky jeden případ, který jsme měli, vyseká si tam díru a tam chodí a několik hodin kouká na opalující se sousedku nebo na návštěvy, všechno poslouchá, pozoruje, tak tam to samozřejmě už potom dle té míry, ale do toho se nehodlám pouštět, to bych si musela nastudovat. Tam už to podle té míry může být dokonce ten trestný čin, tam třeba to nesouvisí tedy se sousedskými vztahy, ale když vám píše někdo SMSky, obtěžuje vás, tak tam také záleží na počtu třeba těch SMSek. Takže obdobně by to bylo asi i s tou mírou toho stalkingu. Kdy to je stalking jako trestný čin, kdy to je nějaký přestupek, kdy to je nějaké jiné chování, které nepřípustné přestupky. Pak už tady pán říkal, že prostě nadával mu ten podnikatel, soused podnikatel. Tak zase je rozdíl, jestli si pouštíte hudbu na tom pozemku, nebo respektive soused si pouští hudbu, která vám vadí, nebo se hlučně baví s návštěvami, tak tam zkoumáte tu míru přiměřenou poměrům a případně to tedy ten soud zakáže, takové chování. Ale když je to urážka vůči konkrétním osobám namířená, tak tam už to není imise, tam už je to opravdu zase ten přestupek, a nebo trestný čin dle povahy té urážky. Teď teda přemýšlím, jestli slovně je nějaká urážka vůbec. No třeba vydírání by to mohlo být podle obsahu, nějaký slovní projev. Mohla by to být vlastně, je to pravda, mohlo by to být vést až k nějaký trestný čin, bychom tam asi našli. Tak, a tam už je to teda na policii a už to není přes ty imise. No a u těch privilegovaných imisích, tady je jenom poznámka, že vy nemůžete, protože ta privilegovaná imise, to je třeba ten provoz té pily, nebo ta mateřská školka. Pokud je to v souladu s povolením, tak zase ta žaloba nebude úspěšná, ale, jak už jsem zmiňovala, mohli byste dosáhnout nějaké finanční kompenzace za to, že byla snížena ta hodnota té vaší nemovitosti, nebo za to, že vám dochází vlivem toho závodu, dochází k tomu, že třeba je poškozeno vaše zdraví nebo nějak psychicky trpíte. Tady je otázka, no to je vždycky taková, já se to snažím vysvětlit, ale stejně ten dotaz padne, což jako je důkaz toho, že doufám, že ne důkaz toho, že to špatně srozumitelně vysvětluji, ale důkaz toho, že to je složitější. Dá se nějak měřit míra přiměřená poměrům jak? No to konečné slovo má skutečně ten soud, který to zjistí na základě judikatury, na základě provedených důkazů, nějak si to může, asi by si mohlo opatřit i znalecký posudek, který by stanovil, ano,
Dneska je normální, že se tady grilluje v takové zástavbě, není to normální, je normální grillovat obden, a teď to teda říkám samozřejmě na jednoduchém příkladě s tím grillováním. Takže, jak jsem říkala, stanovuje se dle toho typu zástavby, něco jiného platí, jiné místní poměry panují v panelových bytech nebo prostě v bytech obecně na balkonech, jiné na zahradách. Asi na těch zahradách obecně můžeme říct, že tedy grilovat je přípustnější než na tom balkóně, ale zase dovedeme si představit dům, kde grilují všichni a tím pádem je to jako přiměřené těm místním poměrům, jestli griluje ten váš soused zrovna taky, protože tam grilují skoro všichni. A taky se mění v čase. To, co bylo normální před lety, tak už normální není. Prostě souvisí to i třeba s vývojem technologií. A pak se samozřejmě, jsou tam potom i ta měřítka, že se lze takzvaně odpíchnout od toho, co vůbec je povolené z hlediska nějakých těch předpisů, pomoci si těmi předpisy na ochranu toho životního prostředí třeba nebo zdraví. Když někdo topí nějakým nepřípustným, jak už byl ten dotaz, nějakým nepřípustným palivem, není prostě v pořádku z hlediska ochrany přírody, aby někdo spaloval nějaký stavební materiál nebo gumy, tak samozřejmě tam je to bez diskuze, tam to určitě není míra přiměřená poměru. Tak, jestli tady byl ještě nějaký dotaz. Pokud rodiče soused natáčí přes plot a vyhrožuje, je možné prodat trestní oznámení za stalking? No, tak říkám, nevím přesně, nejsem odborník na trestní právo, takže nevím přesně, jak byste to právně posoudili, nebo jak to právně definovat teďka. To bych se musela podívat, jestli tohle je stalking zrovna. Určitě je to zásah do nějakého práva na soukromí a určitě by to mohl být přestupek, případně až ten trestný čin. Vyhrožování by mohlo být vydírání, to nevím, co konkrétně ten člověk říká, co konkrétně požaduje. A každopádně jako tím trestním oznámením nic, nebo zavoláním policie, asi tím trestním oznámením bych to spíš viděla, nic neskazíte, protože ta policie by si to podle toho, jak vy to popíšete, měla právně kvalifikovat sama. Vy nemusíte být právník k tomu, abyste podali trestní oznámení. Vy tam popíšete ten skutek a můžete tam velmi, co se tam prostě děje, a velmi obecně napsat. Domnívám se, že to je nějaký trestný čin. No. Kde a kdy se má ohlásit, že je k dispozici svědek? No, tak to tam taky můžete řešit přímo s tou policií. Ona tam asi bude nejlepší osobně zajít. Jenom tak z praxe, co bych poradila, vždycky trvat na zápisu. Ono se taky může stát, že vás budou chtít poslat domů. A v některých případech, neříkám, že to je případ zrovna sousedských vztahů, ale to je obecná rada, když nepochodíte policie, když se tím policie nechce zabývat, tak jděte na státní zastupitelství. Protože přímo trestní oznámení nemusí jenom policie, ale může i státní zastupitelství. Tak snad je to jasné, tady ta kapitolka. A pak tady máme, už vidím, že čas nám běží. Pak tady máme takovou, jako speciálně jsem chtěla upravit a zmínit krátkodobé pronájmy, protože s tím bývá problém. Je tam problém samozřejmě v tom hluku, protože ty lidé tam přijdou se bavit, přijdou na dovolenou a můžou se chovat bezohledně a je třeba ale problém s odpadky. Tak, preventivně jde zabránit těm problémům s krátkodobými nájmy tím, že se tam stanoví poplatky a pokuty, nějaké poplatky za ten byt, že prostě ten byt, který se pronajímá, takže bude platit vyšší poplatky a nějaké ty pokuty. Ovšem, to už jsem tady trošičku zmínila, že je problém, jestli ty pokuty jsou vůbec vymahatelné. Obrátit se zase můžete, když máte problém, tak na orgány SVJ nebo družstva, kteří by to měli řešit, případně na toho pronajímatele. Tam je zase někdy problém, že někdy ty byty patří cizincům nebo lidem, kteří se trvale bydlí v cizině a vlastně nemáte téměř šanci sehnat nebo s vámi nekomunikují. A v takovém případě vy jednak můžete, co se týče družstva, tak vyloučit toho člena z družstva. Navíc ty družstevní byty tady v tom to mají výhodu, protože družstvo může zakázat zcela pronájem, na rozdíl od toho osobního vlastnictví, bytu v osobním vlastnictví. Tak tedy může dojít k tomu vyloučení člena z družstva, že nesplňuje svoje povinnosti, že tedy si tam neudělal ten pořádek. No a u těch bytů
Tam zase je ten nucený odprodej bytové jednotky, kdy to je institut poměrně nový, a teď se navíc upravoval, kdy ty ostatní vlastníci, když s tím souhlasí všichni, tak můžou podat návrh, aby byla ta bytová jednotka problematická prodána. Soud, musí to být násobný návrh, musí to jít k soudu a soud rozhodne, jestli opravdu je ta situace tak vážná a nešlo to řešit nějak jinak. Je tam taky podmínkou poslat tomu, vyzvat ho, takže poslat písemnou výzvu prokazatelně tomu vlastníkovi, než tedy bude vůbec zahájen, než vůbec by byla tedy úspěšná ta žaloba, tak podmínkou pro její úspěšnost je předtím vyzvat tedy toho vlastníka, aby tedy zjednal nápravu. Tak, já doufám, že to bylo srozumitelné všechno. A jestli tady nejsou žádné další dotazy. Tak, další dotazy nejsou. Tady mám informaci, děkuji za informaci. Tak já vám děkuji za pozornost. A kdyby vás něco napadlo, ještě nějaký jiný dotaz, nebo jste něčemu nerozuměli, nebo měli nějaký svůj případ zase další, tak nejenom třeba co se týče soudského práva, ale obecně spotřebitelský nějaký problém třeba s reklamací, s dodavatelem energií, tak tady máte kontakt, na který se můžete obrátit, to je naše poradna, a nebo potom můžete přímo na mě tady na tu uvedenou e-mailovou adresu napsat ten svůj dotaz. Takže děkuji a přeju hezký večer, nashledanou.